Když jsme zabili Sergeja, nastal několika týdenní chaos. Naši chlapi proti jejich. Morelo se někam zašil. Jenže žádný boss se nemůže ukrývat na věky. Aby měl Don respekt, musí být vidět. Nakonec se začalo šuškat, že vyleze na světlo. Takže Morelo z nás má srandu a chce se tvářit, jako že se nic neděje? Tak si ho podáme na ulici. Uděláme to takhle. Počkáme před divadlem, než skončí představení. A až se ty bohatý zmrtky začnou trousit ven, sejmeme Morela i s jeho gorilama. Pěkně v davu, než si nás někdo všimne. To divadlo bude narvaný. A nejenom moulama. Možná tam bude i starosta a policejní náčelník. A přesně o to nám jde, Tome. Když Morela zabijeme, před zraky městský smetánky všichni budou vědět, kdo je tu šéfem. A je jedno, jestli máš odznak soudcovský talár nebo napěchovanou prkenici. Když skřížíš cestu Salierimu, chcípneš. Tak dobře, šéfe. Vyřídíme to. Vezměte si samopaly, ale před tím divadlem na sebe nesmíte poutat žádnou pozornost. Kvéry nechte schovaný, dokud neuvidíte Morela. A pak to spuste. Chci, aby ten jeho bílej oblek vypadal jako porostlý růžema. Je to jasný? Jasný, šéfe. Taková smetánka. To je v dnešní době sorta lidí, která umí skvěle komentovat videohry a to mi přijde nádherné. Dobrý den. Takže ten krtek, ten Diglett, nebo jak se jmenuje ten Pokémon, krčí, konečně vytáhne tu hlavu a my ji ustřelíme. Tak. Jdem. Dralfík nic. Jste si mohli všimnout, že jak mají ten briefing, tak tam študujou starou mapu mafie, tam se ještě Hobogen jmenoval Hobogen. Neuvěřitelné, že? Nebo rodině. Konečně ho pošleme po zem. Dneska bude k ledu dlouhá minulost. A co až bude po něm? Budeme králové. Ne, myslím, co bude s Donem. Myslíš, že z toho bude špatnej? Myslím, že začne chodit v pěkně bílým obleku. V bílém obleku jsem byl naposledy jako ninja v Metinu 2, když jsem měl svatbu. Kurva, tato hra? Tato hudba, tato píseň hraje v Hitmanovi, když vyleze kurva z té rakve a všechny tam vystřílí. Až ho uvidíme, jdeme po Morelovi, o nikom jiný. Jakmile bude po něm, ostatní spanikaři. My to vážně uděláme. Jde proti šéfovi už kolik? Tak 10 let? Víc. Člověk by myslel, že v tom bílém obleku bude snadnej terč. V původní mafii existuje tajný konec, který musíte aktivovat prvně, on už tam není v té hře. Musíte ho aktivovat, je to konec nebo varianta, alternativa, kterou odebrali. A sice ta, že vy jste si vzali Falconer, jeli za nima až k němu domů a tam vás zabili sekuritáci jeho. Za ním! Dojeď ho, Tome, jinak nás šéf pověsí za koule do průvanu. Až je dojedu, střílejte na káry, co ho chránějí. Ať se jich konečně zbavíme! Jasný. Ty vole, já doufám, že po této misi mi nenapíše ty Lindema na Instagramu, jako proč ho kurva zabijím ve videohře, co to má do prdele znamenat. Tak, v protisměru, ta policie je s ním, že ano, to je escort tady. On má normálně policejní escort, děláte si prdel. Já doufám, jako, že jdou po něm a že to není escort. Ví vůbec, kolik zabili lidí? Klasická skorumpovanost policie, klasická. Ale nevím, možná ten policajt jde po něm. Ty vole, on jde fakt po něm. Wow. Můžete mi vysvětlit, proč ta policie jde po něm? Jako, je to dobře, že jde po něm, ale ve finále. OK. Ono to vypadá, že Salieri už si opravdu podplatil. Ty policajty. OK, tak tady tomuhle nerozumím, tak střílíme po té policii. Jiná policie jde ještě po něm. Tak já nevím, kdo má nakonec poplacený ty policajty. Asi to 50-50. Oni vždycky oni přijedou a neví vlastně na jakou stranu se mají přidat.
Půlka je podplacená tam, druhá půlka tam, takže v tom je pořádný čoromoro. Já bych řekl, že ty jeho gorily jsou pouze ty černé vozidla. A přesně tyhle ty, ano. Chvilku mi to trvá, než si uvědomím za prvé, kde jsem přesně. A za druhé, třeba když vidím ty vozítka, tak na první pohled si okamžitě nevybavím ten ekvivalent z původního dílu toho vozítka, podle kterého je to udělaný. Ale když se zadívám pořádně, tak už vím. Já nemám ani žádné hvězdičky. I přesto, že tady po nich střílím, nemám zatím ani jednu hvězdičku, oni jdou prostě proti Morelovi, nádhera. Tak, tohle auto vypadá jako pohřební, což je super, protože v tom rovnou můžou jet na hřbitov. My jedeme přes Chinatown, to je kurva nějaká divná cesta, ne, to je, no jako je to delší cesta na letiště, ale je to taktéž cesta na letiště. To je protože on jede přes on jede tunelem, že a pak to celé objíždí akorát dokola jako úplný debílek. A co to je za lagy? Co by se Bábrovi nestalo? Tady dobře poslouchejte, protože oni mi tady vychválí ještě jednou. Teď říkají, že jsem nejlepší řidič, že na mě nemají. A za chvilku řeknou, že jsem nejlepší střelec. Tak kurva, co já jsem? Renesanční člověk, druhej Da Vinci? Nebo co, já opravdu dokážu všechno, no. Prdele, co to tady dělají za esíčka? Oni jsou jak sáblíková na ledě s těmi auty. Chill, bra, chill! Čidíček by to chtělo trošku. Ukažte, přebíjte taky někdy. Jo, přebíj, hoši, je to v pohodě. Nemám tady něco já v zásobě. No uvidíme, jestli tady zase bude muset sám opravovat auto. V tom původním díle je stejně krásné, jak to opraví za 5 vteřin. Jo. Tak pojď ty smetánko, kurva. Naštěstí už neexistují žádní mafiáni. Dneska už mafii nahradili Minecraftoví let's playeři, protože ti tahají za všechny ty nitky. Ti tahají za ty nitky. Tak ne asi, ty vole. Odjede na nafukovací kačence, asi ne. Na moři. Jasně, že má letadlo, Paulí. Je to bambilionář, právě jako Vávra. Normálně to je paradox, že? Vávra udělal první mafii a teď si sám žije jako Don Salieri. Gorily, vidím! Všichni v pořádku? Já dobrý. Jen trocha skla ve vlasech. To spraví můj oblíbený hřeben. Dalo musíme po svých. Jdem! Viděl jsem tam v titulcích slovo vidím s tvrdým i. Nejsem si jistý, občas tam jsou nějaký chybičky. Hlavně u Vincenza to občas zapomněli nadabovat. Teda napsat mu titulky. Tak, pum, pum, dneska je asi můj den. Dneska to cítím, kurva, v tom prstu. Tady chce taky vantep, okej, ten už nedostane vantep. Ale dneska se cítím býti dobrý, jak paša normálně. Pamatuje si vůbec ještě někdo pašu? Z CSGO? Tak do prdele. Ten svalovec... A! Už dost, ale hoši. Je na čase přestat. Je třeba vědět, kdy... Už to přeháníte. To máme barel? Počkáme si, až u něj někdo bude... A, klasika. Klasika, víte co, sniper, to nebudu plýtvat Tomsna. Tak, ještě jeden náboj. Už mám polovinu životu. Mladou! Mladou na mě je letěl. Dobrý, není tady někde lékárnička, ok, já vím, že už jsem rozmazlený. Že chci zase lékárničku, ale psaním se, že tady určitě někde bude. Stejně máme hodně času, tohleto je krátká, my se tak se aspoň porozhlédneme. Tak, trošku to tady poberem, ty náboje. A Thompson, good, good. Jdeme trošku dál, počká, tam je barel. Perfektní. A já tady vidím toho hocha. Tak, hoši od Bobří řeky. Vraťte se na přehradu, vole. Počká, tady ještě hoch. Tady jich je ještě do prdele hodně. Já se vsadím, že jsem někde minul tu lékárnicu, ale nevadí. Nevadí,
Nemůžeme ho tady prostřelit oknem, nebo oni netuší, že jsem tady, to je ideál. To je ideál. Tam je taky muž, tam je taky muž. Bem, pim, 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 pim. Rr, kurva! No raškněte to, pojďte to rašnout klidně. Klidně to tady raškněte, mě to vůbec nevadí, jakoby byl den D. Tady nabíhejte na mě, představte si, že jsem v tom bunkru. Oni na mě nabíhají a mám to velice jednoduché. Oni to jo, kluci to rašli nakonec, dobrý. Ale myslím, že jste ještě jednoho tam zanechali. To jsou takový pitomci, to snad není pravda, ale jsou super štít. Jako jaký lepší štít byste si přáli? Já mám nejradší štít, který má neomezeno nábojů, takže... Kurva, trefím ho. Oh, nádherná trefa je po ní. Dobře, aspoň mi to řekli. No, hlavně, že to víte, vole, ale předtím jste to neviděli, jak se tam naběhli. Z první linie. Tak. Dostaneme tady lékárnicu? A já to věděl, to ne. No není konec, no. Kurva, musím najít ten dobrý spot. Proč vždycky nehodí Tommy Ghetto Slide jako v minulé misi? Kurva, tam se vždycky schovává tak pomalu, ale minule tam hodil krásný Ghetto Slide, když se dostal do přístavu. Takže nevím, proč to takhle nedělá pokaždé. Vyleze? Nevyleze. Vyleze? Nevyleze. Teď už určitě vyleze. Nevyleze. Už vyleze. On jenom běží tam a zpátky. Dobrý no, chlapče. Ale kurva samé, já ho budu sledovat, jestli vůbec nikdy vystrčí tu hlavu. Já bych řekl, že ne. Jdeme hoši, jdeme hoši. No jasně, že to. Krýte mě kamarádi, jo, najednou jsou. Píčo s tou luparou vždycky. Co máte dělat proti té lupaře? Co máte dělat proti té lupence tady? Najednou jsou tu kamarádi, vole, Morello, jasně, vsadím se, že normálně je to. Kurva, odvedl si hroznou práci, vole, strč si tu lupadu do prdele, ale teď najednou, když mu jde o život, tak najednou jsou všichni kamarádi, co? Úplná klasika. Vojtěch je taky můj kamarád pouze, když potřebuju peníze a potřebuju, aby mě pozval na drunk stream. Tak. Který bude velmi brzy, by the way, u Vojty. Měl by být velmi, velmi brzy. Tak. Takže nastražte uši. Tak, ale, no. Tady novej chlap. Nováček, jo, v práci. No, tak ten to má krušný nocá. Tak, teď už si budu dávat bacha na tu lupárku, já už se nebudu schovávat tak blízko. Tak, pim, pim. Dánero. Jednoho si sundal? Tak, ale to kecáš, to říkáš jen tak, kamaráde. To nevěřím. Proč lžeš? Lhář, hář. Lžeš jako když kýskneš. Ani Borat by ti nevěřila, to je z Kazachstánu, vole. Tak kde jsou, počkat? Tady by se hodil ten granát teprve. S čím to po mě střílíš, ty stračko? Počkat, tady už nás je nějak moc. Jeden musí být nepřítel, já jsem tady viděl tři. Pauli a Sam, to jsou kámoši. Dobrý, to musel být ten poslední. No jako musí, no, protože slyšíme startovat letadlo, tak kde kurva jinde by asi byl? Myslíte si, že jako kelner Petr se tady chce projet? Jo, tady říká, Tome, ty dopředu, ty máš z nás nejlepší mušku, tak do prdele, já nejlépe řídím, mám nejlepší mušku, nemám prostě kurva jezdit na ty mise sám, když jsem ve všem nejlepší hoši? Vení se s tím, nemáme rychlost! Za chvíli zlítne! Rozstřílej motory! Rozstřílej motory, no já se snažím. No, trošku to bouchlo. Trošku to bouchlo, tady není ten ukazatel. O, něco mu vypadlo. Kurva. Jako docela, už mu to padá, už mu to padá. Já myslím, že je úplně v prdeli. Proč? Protože já jsem tady řidič. Teď musíme honit letadlo. Kurva, jak se jako prostřídali. Jak se jako do prdele zvládli prostřídat.
rozstřílíme je na hadry. Tahle pixla nemá šanci zůstat ve vzduchu. Tohle už nikdy nepřistane. Maximálně zřítí. Nebo vám přijde ještě aeronautický? Jaký štěstí, že tě tady máme, profesore. Zřícení letadla už Morillo nerozchodí. To je možný, ale dokud neuvidím jeho mrtvolu, tak pro mě není mrtvý. Zrovna vy dva byste to měli vědět nejlíp. Tohle to už rozhodně není aeronautický. Co jsi říkal, profesorský, že už to není aeronautický? A se s tím snaží letět? Nevím. Možná někam za hodišti. Ale myslím, že občané Lost Heaven, tyhle, představte si to, že jete si ve 30. letech a teď si díváte na obloze, jak hoří letadlo. Při krásných červánkách. No tohle to je přímo až poetická situace. Nebál bych se říct i symbolická, protože právě v tomhletom letadle je nejbohatší občan této země. Nebo spíše teda tohodle města, no. Narod Childy nemá. Takhle musíte pronásledovat i to UFO potom v extrémní jízdě, takže je dobře, že vás tady připravujou. To je trošku praxe už na to a už je finito. Už je to finito. Tohle nemohl nikdo přežít. To ale čadí. Pořád nevěřím, že jsme to zvládli. Já vím. Přijde mi to neskutečný. Zůstaňte ve střehu a prsty na spoušti. Přece to teď neposerem nedůsledností. Kriste, pane. Ten šmejc je mrtvej a i o tom neví. Teď už to ví. Jo, kámo. Teď je to jistý. Pojďte. Ztratím. Jedou na onom světě, Marku. Je to tam Morello je kaput. Tyhle ty mise jsou velice krátké a to je škoda. A počkat, internet, co tady ještě máte, nebudu rušit. Moje filozofování stejně nikoho nezajímá. Ten fantom jste vy. Šel jsem po vás celý 3 roky. Tohle je do životi, Tome. Možná i křeslo. K čemu chlapco štípe lístky? Chcete toho, kdo je rozdává? Jo, takže o tomhle to celý je? Nabízíte mi Salieriho? Ty do nový knihy. Co Frank ukrad? Ty mám já. Salieriho pošlou do lochu na věčnost a můžou být vaše. Ale jen pokud se domluvíme. Moje rodina Zadona. Poznáváte někoho? Koukněte se znovu. Ten dědek je Don Pepone a ti dva mladší Morello se Salierim. Jo. Už to vidím. To může být tak 1920. Duben. Morellova svatba, Salierim ušel za svědka. Bože, to jsou děcka. A současně Peponeho mafiáni. Co se stalo? Proč si dva nejlepší kamarádi začali jít po krku? Nevím. Oni byli kámoši?
to, co nevíte, by zaplnilo celou Chrysler Building. Ve 22. se Pepone utopil v jezeře. Aby nebyly problémy, souhlasil Salieri s Morelem, že si město rozdělí mezi sebe. Jo, to jsem slyšel. Co já s tím? Díky jejich přátelství to mělo klapat, jenže nebyl v tom žádný rozdíl. Po Morelově smrti Salieri celý zářil, jako by mu patřilo celé město. Já byl hlavně rád, že ta válka skončila. Jenže pak jsem začal trochu přemýšlet. Čemu byly Morelovi všechny ty prachy, když ho neochránili ani přede mnou? Před posraným taxikářem. Zařídili mu jenom jedinou věc. Obří terč přilepený na čelo. A tahle myšlenka se mi pořád točila dokola hlavou, dokud jsem se jednoho dne nekouk do zrcadla a ten terč jsem tam uviděl taky. Přímo tady. Aspoň jste mohl bulit do 100 dolarovek. Toho dobrýho života jsem se jen tak vzdát nechtěl. Jen jsem si říkal, že jsem chytřejší než Morel. Že se jednou neotočím, jen abych tam viděl Paulího nebo sama s nataženou pistolí. Když jste na ulici, kde bojujete skutečně o život, tak takové věci nevidíte. V tu chvíli ten chlap vedle vás není jen parťák, ale váš bratr. Za bráchu byste někomu rozpáral břicho, ne? Jenže v noci, když nemůžete usnout, tak přemýšlíte, co si to s Donem za tím barem špitali. A jestli vás nejlepší přítel náhodou nechce zradit. Ty intermeca jsou opravdu skvělý. Ty se povedly v tomhletom minimakeu. Každopádně ještě si dáme dneska volební kampaň. Co jsem chtěl říci je, že takové ty velké mise, jako například zabíjení tohodle Morela, toho největšího, nebo například mise Mellow, to jsou hrozně krátké mise. A přitom je to hrozně důležité, je to velká událost, který vlastně nepředchází moc ani příprava a rychle to skončí, takže ani byste nepocítili, že jsou to velké cíle, velké události, to je prostě jak poslední řada Game of Thrones, těch 5 řád nebo nevím kolik, se budovalo skvěle a pak to skončilo všechno takhle. Tak to je přesně problém i s těmito misemi. Jak na tom je volební kampaň? Tak to se dozvíte velice, velice brzy, moroušci. Are you ready? Já jsem dobrý Englishman, ty vole. Problémy? Ne, šéfe, vůbec žádný. Máš pro mě ještě něco? Paulího je nějaká lehčí. V moji je něco navíc, aby se to vyrovnalo. Chodíš si někdy zaplavat? Jo, párkrát jsem byl na pláži. Když jsem znal pár chlapů, co si s paničkama vyrazili k jezeru. Dali si pár piv, trochu se pobavili a pak si jeden šel zaplavat. Doplaval do prostřed jezera, kde zjistil, že mu došla pára a nemůže se vrátit. Začal volat o pomoc. Ten druhý chlapík, to byl dobrý plavec, skočil do jezera a chtěl kamaráda dotáhnout na břeh. Ale ten první chlap, co nepoznal, že na tu hloubku nemá, spanikařil. Popadnul ho za krk a oba zmizeli pod hladinou a už se nevynořili. Pauli je tvůj kamarád. A já vím, že jsi mu oddaný. A toho si váží. Ale jeho účty už mi nikdy neplať. Dobře, šéfe. Výborně. Teď si musíme promluvit o Turnbullovi. Kandidát na guvernéra? Ten. Neustále žvaní o tom, jak se chce došlápnout na naše obchod. Tak to je vtipný. Vždyť na kurvách utrácí víc než Paulí se samým dohromady.
Mám ho jít navštívit? Nabídnout mu spolupráci? Ne. Pokrytcům se nedá věřit. Musíme jeho kampaň zarazit takovým způsobem, aby nikoho dalšího něco podobného už nenapadlo. Vinny už má nějaký plán? Samozřejmě. Turnbull má u Central Islandu shromáždění. Vybral těžko přístupný a otevřený prostor. Z věže staré věznice budeš mít na celý meeting krásný výhled a Turnbullovi přidáš třetí oko. Tak dobře. Zajdu za Vinným pro zbraň. Nezapomeň, máš jen jednu ránu. Když mineš, hned ho stáhnou mimo. Jsem nejlepší střelec. Jinak byste teď se mnou nemluvil. Věřit to. To je stejně zajímavé, že Tommy je nejlepší střelec. No. Tady na zádech mám napsáno zadáno, ty čůzo. Prvně se zeptej, než začneš flirtovat. Každopádně je to zajímavé, no. Paulie a Sam mají snad o 10 let více zkušeností. Oni už říkali v běžné rutině, že ve 22. už chtěli napálit toho Tonyho, takže dělají to rozhodně tak o 8 minimálně let déhle a stejně jsou marnější ve všem. Dostal jsem zásilku od chlapa z Fort Stanmore. Salieri chce, aby tohle šlo jak po drátkách. Takže žádnej cirkus, dokud nebude provrtanej. Malej Tony ti na místě nechal podobnou. Takže nahoře ve starý věznici? Jo, rodina je s tím místem dost spjatá. Teď tam ale žije dost grázlu. Tak si dej bacha. Malej Tony dal tu pušku pod zámek v pokoji s výhledem. V nejvyšším patře. Už mám těch jeho keců v novinách po krk, tohle město je naše. Mezi oči, jasný? Ty vole, no, když se jim nikdo nelíbil, tak se o to postarali takhle. Jo, to dělávali kdysi dávno i Češi z jejich defenestrací. Dneska už to nikdo nedělá, dneska už jsou všichni připosraní. Tak. Takže defenestrace, to už není česká klasika dávno. O, tak ten plakát bych chtěl, který tam měl Vinný. Půvabná pinapka. Tak, Ralfík asi zase nic pro mě nebude mít, že? Ale podíváme se, jestli tam nemá zase nějaký fárko. O, můj bože, tohleto auto mám strašně rád. Dneska daří, Tome. Ať už jdeš zmáčknout kohokoliv. Tohleto mám strašně rád. Ale tady tenhle ten engine. Já nevím vlastně, který to je, jestli je to Unreal. Většinou v Unreal Engineu všechny ty auta nebo všechny věci vypadají hrozně mastně a stejně taky tohleto. Každopádně tohleto auto jsem měl strašně rád, hlavně v té černé variantě. Já nevím, jestli už je 38. Já bych řekl, že už je 38. Takže v rádiu se začne mluvit o Hitlerovi. Za chvíli. A o Čekoslovákia. Tak, jedeme za Meissnerem, dát mu drobáček. Ale ten drobáček vystřelíme s tom snámu přímo do ksichtu. To je ten markantní rozdíl. A policie. Nás zase bije. Viděl jsem mimochodem ten nový South Park pandemický speciál. Nebylo to špatný. Nebylo to špatný. Tam si hlavně dělají taky prdel z těch policajtů amerických. Proto jsem si na to vzpomněl teď, když se zmínila policejní brutalita. Tak. To tady vypadá. Tady nebude zase, tady zase myslím není hlídač, který ho musíte hodit do kanalizace, aby to nepráskal. Nemůžu skočit sem. Takhle to obejdeme, ne? Nádhera. Tak, jdeme do toho Meissnerlandu. Co to je tady, kurva? Co to rozbilo? Z Monika tam nějaká? Jo, tvůj kámoš říkal, že chceš do strážní věže. A dal mi prachy, abych ti to označil. Hodí se tam kanálama, jinudy to nejde. Stačí jít pořád za nosem. To je velký kápo tam. To je kápo di tutti. To je kápo di tutti homeless. My se odsud nehneme, tak si dej voraz. Kada oni si jako myslí, že porazí mafiána, nebo co?
Co je tady? Lost Heaven. Typewriter is our lullaby. Psací stroj. Jednače ukolébavka. Hezký. Co to znamená? To nevím. Ale určitě mi to tady nějaký filozof vysvětlí. Wow, kurva, co to je? To je Marek Vašut? Marek Vašut to tady hlídá? Neviděl jsi moji krysu? Tvojí krysu? To je Marek, proč mu nevidíme do ksichtu? To je určitě Marek Vašut. To je Marek Vašut, 100% Marek Vašut. Hledá tady svoji krysu. Ty jsi policajt? Já jsem hodnější policajt. Já jsem hodnej policajt. Já jsem policajt, který je férovej. Máte na výběr. Kurva, vypadněte odtud. Nebo vás čeká boží trest. Tak. Najdi cestu do vězení. Ty vole, Tommy tu cestu už hledá od první mise do prdele. Všechny ty jeho mise jsou zaručená cesta do vězení. Co to je tady? Co to má s ksichtem? Najednou už nejsou tak drsní. Get Out. To jo, to byl docela dobrý film. Nevím, proč tady mají reklamu na ten film, ale dobrý. Tak, tady musíme takhle, jo. To je dobrý, oni jsou bezbraní. A já mám hezky Tomínka, ještě zatím není zlatý, ale velmi brzy bude. Tady jsou potom na zpáteční cestu připravený nějaký ty lékárničky. Jistotka, prostě u těch bezdomovců nikdy nevíte, jak jsou svetovaní a co vám vyvedou, takže... Cože, to nevypadá jako bezdomovkyně. Co to do prdele? Tady tuhle tu ženu unesli, ne? Já nevěřím, že žena se může stát homelessačkou, vždycky se najde nějaký sugar daddy, který se o ní postará. Ženy, jestli máte nějaká z vás finanční potíže, napište mi, já se o vás postarám, dobře? Twitch vydělává krásně, takže já se s vámi klidně podělím. Ale jenom pokud máte opravdové finanční potíže. Tak, počkat, tady máme několik paté. Jo, to je Žužo Labužo. Cesta nahoru, horší už bude cesta dolů, že určitě, tak to většinou bývá. Vyřídím to s tebou. Fakt nikdy nevíte, oni jsou sfetovaní, oni jsou vyfetovaní, zafetovaní, odfetovaní, opravdu nevíte nikdy. Tak, sleduj bezdomovcovi značky. Kurva, já vůbec nevím, jestli jdu správně. Tady něco je? No, jasně, že jo. Ještě to zkusíme hodit do, ještě na druhé straně, ale myslím, že tohle to slouží stejně jenom proto, abyste dostali nějaký secrety. Určitě se v těch celách nacházejí nějaký komiksy, já nechápu proč, ale já jsem vám to už několikrát říkal, když jsem hrál původní Mafii, ale v té, právě v tamté Mafii staré, jsem se s Tomem jen tak zavřel do cely a hrozně mě to v dětství vzrušovalo. Vůbec nechápu, co to je kurva za fetiš, který už se projevoval v dětství, ale teď už dál se nerozšiřovala tato uchylka, takže opravdu nerozumím, co to bylo přesně. Nevím, co to bylo. Fucking weirdo! Tak počkat, tady máme jít teda. Já jdu úplně špatně podle mě, já jsem se tady ztratil i poprvé, když jsem to hrál. Protože, kdo se tady má do prdele vyznat, to je poprvé, co jsem ve vězení. Tam ještě bude něco schovanýho, že? Nemám to zase celé obejít? Tam se otevřeli cely a z té se tam půjde určitě nějak dostat, že ano, z nějaký týhletý cely. Kurva, ty se tady vyznáš určitě. Nechceš mě provést? To v Praze dělají prak ulic, že homelessáci provázejí lidi noční Prahou. Ok, tak tohle to asi ještě bude nějakou dobu trvat. Opravdu odtudy to nejde? A tady je to. Samozřejmě, že ano. Na ty rlích jsme se hezky prošli aspoň. Tady už budou s bouchačkama, nebo ještě ne? Aspoň nemusím tady tahat. Já nechápu. Jo, ten homelessák jeden tam vlastně nechal tu zbraň nahoře. Guard Tower, tady už by to mělo být za chvíli. Tam vlastně jeden z těch homelessů musel dát tu zbraň nahoru. Já jsem si říkal totiž, jak to tam kurva dostali, že? Je praktičtější si to vzít asi sebou, než tady někoho platit, aby to tam schoval. Normálně
z toho hodím na záda, je to ne, stejně mám Tom Snad, jak jsem si mohl vzít Mozin Nugat a bylo by to to samý. Zabijí politika, ale ne. Já se bojím, že Babiš si takhle jednou někdo, že Babiš si tak někoho najme na pana Kalouska. Proč nemůže najednou sprintovat? Proč tady musí jako chodit pomalu, to mi najednou? Já nesnáším, kurva. Já nesnáším, když ve videohrách v nějakých místech nemůžete běžet najednou nebo tak. Tak, kde je ten politik? Dám to na první dobrou. Naschle! Hlaš nás třeba na turnu Bělovi schromáždění. A do prdele. Teď mi nějaký homelessák vojede. Tutově. Stejně policajti za chvilku zjistí, že to bylo odtud. To tam přišli rychle ti forenzní vyšetřovatelé. No, tady ztratíte životy. Kurva, ten už má úplně proděla... Ten už má gíru. Ten už má gíru roztáhlou. Jak čtverorodička. Tak, tady si vezmeme ale nějaký ty. My nemáme ani zbraně. Jo, zbraně máme. Zbraně nikdy nevypadnou. To je výhoda veliká. Tak, počkat, tady elektrické křeslo, no to hrozí mě. Jo, tady máme seznam poprav na elektrickém křesle, ale žádné jméno mi nic neříká. Kurva, ten medvídek, chudák medvídek, ten si to nezasloužil. Není to odkaz na zelenou míli? Asi ne, to by tady muselo být... Coffee, jako kafe, ale psáno jinak. Rašujeme to. O, kurva! Ten byl opravdu opatrný. Tady by měl být nějaký secret. Přebijeme pro jistotku. Budu mít jenom pistolku u sebe, že? Kolkíček to vydrží. Kolkíček to rozhodně vydrží. Ale tady bacha. Na ty patra. Jsem ještě nenarazil na žádnou lékarnicu, protože teď opravdu stačí hit. Teď stačí hit. Já to obcházím pořád dokola, že? Možná bych se měl řídit minimapou. By nebylo od věci. Tak. Tak, tady máme wellness mafiánský. Ten se skládá z nábojů a lékárničky. Na saunu bohužel není čas, takže tohle to musí stačit. A je to. Zadržte všechny, co najdete. Policajti. Policajti. Ne asi. Tak počkat, tudy. Zachránil jsem tě, omlesáku, nemusíš děkovat. Tak, ještě tam byl jeden, ale. Kurva, ještě jich tady bylo více. Ty headshoty dávám úplně náhodně jako v Counter-Strike. Tak ještě jedna lékárnice, jak máme full house. Do prdele! Ty nevíš, že dozad gaming je velice neférový? Zrovna když jsem se léčil, no to je parchant. To snad není pravda ani. Fakt zmrdeček. Zmrtka, jak říkal Paulí. Aha, 4 hvězdičky, zajímavé. Ještě jsem neměl 5 nikdy. V té definitivní edici, možná bych to chtěl zkusit. A počkat, kurva, to byla ta ženská, ta vůbec za nic nemůže. Ta vůbec za nic nemohla. No tak to je vříky. Já už chápu, proč tady bylo na začátku tolik lékárníček. Počkat, tady ty celý, bude to k něčemu? Tady je další dozad gaming jeden. Ne, tady je opatroníš. Tady je opatroníš. A čím na tebe mám mávat? Bílou vlajkou, jak nějaký Francouz, vole, nebo co? Kurva, kut! Aha! Jsou mé rašeři. Rašeři to jsou, kurva, kdyby tam ten mě nevyrušoval během toho léčení, tak by to vypadalo celé úplně jinak. Úplně jinak. Úplně jinak by to bylo, pohlupavé by to bylo totálně. Katanu do krku by dostali jinak. A ten střílí po kom? Prej, že to byl dobrý chlap. Tak ho pomsti, ne? Pojď ho pomstit, ty modrá švestkovatá sračko! Oni musí jít po schodech, že? Dobrý, na tomhle patře není nikdo. Jak se vám líbí ten dozad gaming, vole? Dobrý, už mám jenom koutíček. Kurva, ti píškeláci tady. Píškelák, vole, píškelák. No, ty vole, tenhle ten zlatý kolkík má vlastně 10 nábojů. Normálně má 7, pokud se nepletu, ne? To je jedno čertovém. Trošku pomalejší.
radši se ještě vyhýlujeme, protože venku už jsou z celého města policajti, no. Ale já myslím, že tady můžete, tady je možnost, jak utéct kanalizací. Myslím, že ji můžete využít ještě při útěku. Tak. Neukazovalo to hitmarkery, ale něco jsme mu dali. Počkat, ještě tady. Krásný, skvělá taktika, tohle je učili nám v akademii. Myslím, že je můžeme obejít krásně. Kurva. Ale kudy? Tady je zatáčka. O-o, jdeme správně. Myslím, že bychom měli jít dobře. Tady to akorát přeskočíme. Projdeme. A měli bychom být úplně pryč. Pryč. Tady už není žebřík, počkat. Možná tady je ta cesta. Ano, tady. Marka Vašuta jsme mohli zase ještě pozdravit v kanalizaci. Možná budou i tady schovaní, uvidíme, jestli tady budou nějaký hlídky. Vypadá to, jo, tady již taky nějaká je. Tady taky nějaká je, ale můžeme je možná nenápadně odkráglovat. Tenhle ten určitě půjde krásně ze zadu. Ale kurva, proč tam nebylo na výběr už to kvéčko? To je takový sranec. Když neumíte dělat stealth mechaniky, tak je nedělejte. Tak ale dělej. Dobrý, jenom jeden, to je lepší než těch 20 tam. Tak. No, tak teď to bude řádná naháněčka, musíme najít skokánek. Ten je tady. Vlad. Zajbalo. Tak jedeme tam, no. Tak, tuhle tu zatáčku určitě nezvládnou. Ale jo, dobrý, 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 nejsou takový marní tyhle, podívejte se na tu modrou minimapu, tady to vypadá jak ve Šmoulalandu teď. Jsem nevěděl, že jsem ve Šmoulalandu a zadarmo a nemusím platit předražený lupen. To je dobrý, to je dobrý. Ale zátara si mají úplně všude. Musí to odvolat okamžitě, odvolejte to. Tak, a teď doprava, protože tam není žádná jejich koncentrace. Tam není koncentrace modrého likéru. Kurva, tady je ten policajt, ale jeden, který mě zase snične. No jasně, to už je FBI, to už jsou i v přestrojení tady tyhleti borci, takže... Na to bacha, jako na to bacha. Na minimapě jsou ale všichni stále modří. Hoši, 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 kurva, dopravní zácpa totální. 5 hvězdiček? Ne. Co znamená 5 hvězdiček? Nebude tady to obrněné vozidlo zase, že ne? Nebude tady to obrněné vozidlo. Já se vsadím, že ano. Kurva, podíval bych se za sebe, jak to tam vypadá. Ale nemůžu moc riskovat, no. Ale ta smrtka jako mluví za vše při těch 5 hvězdičkách. Ty vole, kurva, do říti. Jestli tohleto přežiju, tak kupuju všem lízátka, tak nic no. Tohleto už bylo jako docela marásek, já vůbec nechápu, odkud stříleli, asi z toho auta. Ale on neměl ani spolujezdce, který by, a jo, měl. Ale on ani ne, ty vole, ještě jednou repete. Ten skokánek už musí vyjít, to není možné tohleto, není možné. Tak, rychle! Jedem! Mám počítač za 70 tisíc, tak to chci rapido. A, tady najednou není žádný policajt. Oni zmizeli všichni. Zkusíme to potichu. Oni nikde nejsou tady. Najednou je tady klid. Dobrý. Arrivederci. Adios. Tostados. Ne. Motorkář! Ne! Zasranej Hells Angels, ty vole, člen tady. Policejní Hells Angels už je za mnou, kurva, tady je zátaras. Jebat zátarasy. Stejně jako jebat opavu. Tak, dobrý. Kurva, oni jsou chytří, to není možný. Oni jako nemají úplně v hlavě nasráno. Oni nemají totálně v hlavě nasráno, abych pravdu řekl. Musíme zase najít skokánek, není žádná jiná možnost. A jen ten jak projel tím autem? To co mají za technologii hitlerovou? A dost vole, a dost, oni mají noklip. Jak jako mám vyhrát proti cápkům s noklipem?
To je naprostej nesmysl. To je naprostej nesmysl. Oni mají noclip. A vzením se, že jí aimbotat, protože to není možné, to jak mi minule zasáhli. A dost, vole, a dost. Jako existují nějaký limity. No a dobrý, oni ten naboural. Ach, kurva. To je tak zasraně otravné. Kde je pay and spray? Kde je pay and spray? Oni jsou zatraceně rychlí, ale zatraceně. Oni zvládnou úplně všechno to, co já. Mohli by narazit do té tramvaje někdy. Tak, moment. Musíme improvizovat. Tam jsem špatně zatočil. Tak to musíme udělat aspoň takhle. A hoši, nechcete do Blue Tropic? Teďka nebývalo tady Blue Tropic. To asi bylo někde jinde. Ne, tady nebylo Blue Tropic, dobrý. Ale stejnak, já si pojedu kolem Blue Tropic, protože tam patří. To je taková modrá ústřice. Kurva, tady prší. Ty vole, tady je to řádně promočený. Jako já už melu z posledního. Já doufám, že tohle to vyjde. A dobrý, já žiju, já už jsem myslel, že jsem mrtvej, ale... OK, tohle to už nejde. Tohle to už je úplně černý. Já se vám vzdávám. Tak už nám zbývá jenom dojet domů za Irenko. Teda za Sárou žádná Irenka není. A nikdy nebyla. A nikdy nebude, samozřejmě. Ty vole, hezký fárko tohleto. Ježiš, tady jedna hlídka, ty vole. A už jsem mu v zádech, takže to můžu zase rozpářit tady. Rozpářím to i ze Sárou. Tak. Perfektní, byl to náročný den. Hodila by se teplá večeře. Slyšel jsi o tom Turnbullovi? Byl to prý křivák na druhou. Tady se píše, že bude pamatován jako bojovník za prosazení 19. dodatku. Riskoval kvůli tomu celou kariéru. A který, že to je? Ženský volební právo, ty pitomče. Dal mi právo volit, Tome. Dal ho i svojí ženě a 6 dcerám. Nikdo zřejmě není jednobarevnej. To ne. Musím do práce. Tome. Nedělej nic, na co bys nebyl pyšnej, rozumíš? Na to už je nejspíš pozdě. Jo, nedělej nic, na co bys nebyl pyšnej, to mi říkala moje přítelkyně Barča těsně předtím, než jsem vydal mé hodinové video Mrdá mi v hlavě. Nicméně jsem rád, že jste mi věrní likenzí komencí, samozřejmě zítra předposlední epizodka a pak ende. Like a comment. Twitch.tv/flagance streamy každý večer. Jsem rád, že tam chodíte a že sabíkujete. No a Real Geek, můj mafiánský merch. Dobrou noc, kurvy.